Ta otázka, která ničím pomožné, tak zrovní lano, aby se nám nejdi bál, aby nám lánu neublížil. Protože on když se pohne, tak se může něco stát vážného, no a to nechceme. Druhá ručička, tak? Tak se počurej. A Jirka vám ještě možná předvede, jak se čudá na vod, jo? Ale on umí ty úsly, to nejde ani rozvázat. To máš za ten lanu. Ne, ne, pomožte. Já budu hodit. Já nebudu. Já chci lanu. Jirko, já chci lanu. Ale chci hodit do lesa. Já chci lanu. Tak na směnu chodí do lesa. Vy mě jen tak necháte, vy. Já jsem... Ano. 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 Viděli jste někdo někdy klasickou popravu? Jo. Ale naživo. Jak se hezky stíhá hlavička. Tak vydržte chvíli. Jirko, díky za jídlo na oběd. Já jsem si mohl představení. Jirko, hodně si. Když někoho jste popravoval, tak co se mu dávalo ještě jakože před tou popravou? Poslední přání! A poslední večeře, že ještě? Maso, bereš mi práci! Tak zavoláme do kuchyně, ať nám donesou nějakou poslední večeři. A pusinka, tady jsem slyšel ještě? Pusinku. Ano, pusinku! Tak ještě potřebujeme někoho, kdo dá pusinku. Jo! Nechci, že jsem byl v Číně. Já jsem byl v Číně.
Ať fakt žije. Děkuji.